Tak, dává se věnec. Pověsíme někam takhle, ne? Tady do toho rozvidlení. Zdena ne. Já vím, Zdena ne. Tak a ještě Maruška. Ještě Vidět, barvy. Ještě Maruška Kroupová. Trošinku vejš, no. Jak to chytíš tadyhle, takhle, aby byl ten věnec? Tadyhle se to dá zachytit. No kde to budeme vázat? Jako tadyhle? Na tom rovno? Já nevím, no. To nebude tady. Tak ty chceš tady? Ale aby to bylo takový stejné. Čau. 1, 2, 3. Tak ten zdar by šel. Jo, tam je čtvrtá. Ty podej, tam nevyhozený. No, dobrý. Počkej, já mám ještě 2 tábory. Aby to mělo ale stejně, jak přibyty, to mají dál. Je hodně červená. Tak to máš, to je jedno. Nějaká je moc rudá. Tak to takhle, ještě to dej tamhle přes ten, jestli to No, tak nějak, aby byly stejně dlouhé, aby to bylo šejdrem. Ale to si měl uvázat každý zvlášť, víš? Bude to všechno červené. Každý zvlášť to už vůbec nesladí na scéně. to neudělá stejný. Tady to je. No, drž papír. Něco to má za sebou, vej. Nejhorší je ta příprava. Já je mám taky, ale zatím nic nedělám. Co ty spodní trošku teda? Tajme jedna. Ale by to víš nebylo. Tak to postavíme. Můj lékař z vojny mi říkal, že nechce operovat. Když to potom zlobí, tak to, že jo, tak. No nehledě na to, že přijde eboli a je šmitec. To je riziko každého člověka. Máme nějaký malý ten je nesle. Ještě na poslední dá, teď tam Tady různý spočívají. Já jsem mu říkala, tam toho víc. Tak se zmíníš, tak asi kvůli tomu. Když to podržeš? Já bych to bylo necímala taky velmi netrdelek, ale Ty to nastavuješ, Václave? Ten spodní, jak si dělal to, tak ten možná by byl potřeba trošku přitáhnout. Je pěkný, to rovný. takovou jsme ještě neměli. Prdni to do díry. Kde je díra? Tam jsou někde kolíčky takový připravený na to. Je to trošku nasedlé. Dírka. Tady jsou kolíčky. Tak děvčata, Májka je hotová. Kluci, co byste chtěli, tadyhle dáme takhle z téhle strany od ohně, veď asi. Je to dobrý, Láďo? Je, takhle je dobrá. Tak je to dobrý, no. Tak, přesně tak. Dobrý. Je jich tam víc, nebo není potřeba? Stačí jeden potom. Hezká. Možná ještě, jak se to takhle kejmá. Ještě hodně trošku. Takovou tu máš pěknou, skvělou. Tak já mám na čarodějnici. No tak, Ale je nízká, že jo, proti loňský asi. No, to nevadí. Protože je mladá. ne, taky to nech na to, hele, taky to hoď na hruď. Takhle. A nebo tam dáme, a to taky dáme. Ne, to tam můžeš klidně taky dát. Tak co ten? Na prom. Tak jdeme na ty lavičky, ne? Než se tadyhle dostrojí Z toho bys čarodějnice. měla i blůzičku, prosím. Takovej hajzu. Já to tam válím už leta. Prosím tě. Mezi čarodějnickýma věcma. Hledáš, tak nemůžeš vyhodit. Víš, že mám starý dřevěný ruský řízky. Ty lavičky berou nějak za svůj. Tak, dáme lavičky a můžeme začínat. Nezačne.